dnešní akci. Perfekto, to teprve bude ještě. To si píš a ten blbec Jura, ať si užívá doma v posteli, co Jani? Špasta. A to jsem mu prostě týdne říkal, že věděli akce. Jo, je to ožralej. A tady to video mu někdy pustíme, až se... Juro, tak pro příště. Takže Juro, nechlaste ty prase jedno. Zdar.